z našeho pohledu rychlý, tvrdý, utkání důrazný, plný důrazných soubojů. Myslím, že místě nechyběla ani velice slušná kvalita. Blahopřeju v domácím ke třem bodům, protože vydrželi v tomhle tempu a v tomhle důrazu a koncentraci celé 60 minut. Nás chytla špatná desetiminutovka ve druhé třetině, ta byla opravdu špatná, tam jsme vypadli ze hry a hoři si musí uvědomit, že hokej v podání, v dnešním podání Kladna je tvrdá práce a jakákoliv nedůslednost znamená ztrátu bodů. To je všechno a ještě nebo pobylo v domácí. No tak z mýho pohledu zase jsme prospali první třetinu, nehráli jsme ji dobře. Čekali jsme větší tlak, ale zase soupeř na venkovních kluzištích hraje velice dobře, organizovaně, takže bylo těžké se prosadit. Ve druhé třetině nám tam spadly dva góly, hra se trošku zvedla, ale tím, že nám nešly přesilovky, které byly to, bylo to dané taky, že jsme se dozvěděli v poledne, že Tenky, nebo Petr tenkrát, že nemůže hrát, dostal velký trest, tak se nám ty přesilovky trošku zbortily a nebylo to ono. Ve třetí třetině šťastný gól Hlaváče při přesilovce, takže to nás sklidnilo. Bohužel jsme dostali na 3-1 a začali jsme se trošku bát o výsledek. Soupeř nás přitlačil, ale udolovali jsme to. V opaku nebyl to moc dobrý výkon od nás, ale jsme rádi, že máme 3 body a přece jenom budeme tady hrát pomalu obden a asi to vždycky nebude nějaký velehokej. Díky, Jiří Kopecký k posilám nebo k novým hráčům. S obouma jsme spokojeni. Jaru Městský hrál velice dobře, znali jsme ho, víme, viděli jsme do čeho jdem, že ho Roni odehrál dobrou sezonu v Olomouci. Letos tam začal, pak když Olomouc posílal, tak ho poslali do Havlíčkova Brodu, kde teda jsme ho získali a jsme rádi, že tu je. No a Honza Lukáš, já myslím, že chytal spolehlivě, že to zvládnul ten zápas bez problému. Jako asi všichni víte, proč jsme angažovali Lukáše, když máme talentovaného vladaře, ale důvod je takový, že on tady skoro nebude. Má jet na 20, bude měsíc pryč, pak je mistrovství světa 18. A my bychom zůstali bez golmana, takže jsme to museli řešit. A vyšla nám vstříc Sparta tím Honzou Lukášem.